vlastně prvním impulzem byla nějaká série koláží, která vznikla úplně jako vlastně z nějakými potřeby a já jsem k volné tvorbě přešla, nebo v tomhletom rozsahu před nějakýma 6 lety, když jsem přestala jezdit a dělat vlastně reportáž, kterou jsem předtím dělala 15 let. Je tím, že jsem zaznamenávala ty věci roky, vlastně jsem jenom dokumentovala nějakou realitu, tak pak přijde asi u každého ta potřeba ty věci říkat sám za sebe. Vlastně ten začátek byl strašně pomalej, já jsem nejdřív dělala jenom pro sebe nějaký subjektivní dokument, pak jsem se vrátila zpátky k těm kolážím, pak to přešlo v multikoláže, který tady vlastně visej. Téma jsou emoce, protože si myslím, že jediné, co je reálný, jsou emoce lidské. Takže jsem začala pracovat na tom souboru In the Mood for Love, kde vlastně já vizualizuji nějaké svoje pocity, které se týkají lásky. Ty koncipované vlastně soubory, kdy to stavím celý a vymýšlím dopředu, tak vypadají jako nějaký reální momenty zachycený. Nedělám fotku, kde bych si ty lidi stavila, vlastně vypadalo to nepřirozeně. U těch černobílejch to jsou prostě takhle ty fotky vyfocené jsou. Já hodně pracuji s těma odrazama a prolínáním se jakoby, a vlastně zrcadlama a nějakýma, což pak je zase vidět v těch kolážích a v těch dalších souborech, že pro mě je to takový ten soubor Alenka v říši divu, to, co je za zrcadlem, je vždycky takový to tajemno pro nás nějakým způsobem. Já jsem furt ta generace, co vyrostla na filmu, jo, a ještě docela dlouho jsem pracovala v novinách i s filmem, takže jsem zvyklá, že ta fotka se musí tak vyfotit a pak se dá lehce s ní něco dodělat a mě to takhle vyhovuje. Exit. No, mně vůbec nedošlo, že vlastně tady v Čechách ten exit je spojovaný s nějakým jako odchodem, nebo že to jako nese v sobě nějakou náznak, nějaký deprese. Já, pro mě je exit prostě východ, jo. A to vlastně pro mě ta tvorba volná je můj východ z toho, co jsem dělala předtím, je to vchod, je to východ. Jo. Takže já jsem ten exit brala jako pozitivní slovo. Je to opravdu jenom východ od někud někam.